Tak dnes je 26. dubna roku 2022 a děti, rodiče, zaměstnanci, všichni jsme se sešli v pohádkovém lese, abychom zde slavnostně upálili čarodějnici a abychom si užili krásné odpoledne plné soutěží a her. A závěrem možná nějaká dobrůdka pro děti. A pro všechny už se připravuje oheň, kde si potom můžeme upéct si nějakého buřtíka. Uvidíme, jak se akce povede a jestli se bude líbit. Takže krásnou zábavu všem.